Banální historku z hranice mezi Francií a Belgií budou zřejmě muset vyřešit diplomaté. Hraniční kámen mezi zeměmi je totiž posunutý o dva metry. Podle původní verze ho měl přemístit farmář, aby projel s traktorem. Tento ovšem popírá a tak začíná v skutku kuriozní vyšetřování, které baví místní i celý internet. Tak to je on, ovšem nejen tak ledajaký jaký kámen, ale hraniční. To je ten sporný kámen. Tady je vidět to počet 1819 a původně se nacházel tady u tohoto stromu. Příběh baví média už téměř týden. 200 let stál monolit na svém místě. Až teď si nadšenci do hraničních kamenů všimli, že je mimo. Asi s tou teorií přišel belgický starosta. Myslím, že to byl farmář, kterému blok asi vadil a tak ho posunul dál. A tím zvětšil Belgii a zmenšil Francii. A to se nedělá. Zatímco v Belgii se baví, odvěký velký rival malé Belgie byl aspoň pomyslně pokořen, francouzi jásají o poznání méně. Přišel jsem o 2 metry. 2 20. 2 metry 29, dva abych byl přesný. Já jsem rád, zvětšila se mi obec, ale starostka vedlejší vesnice s tím spokojená není. Mám plnou důvěru v mého belgického kolegu, který to začal řešit s farmářem a doufáme, že se kámen vrátí na své místo. Ovšem do příběhu se vloudila chybička. Oslovený farmář odmítá, že by s blokem manipuloval. A tak se bude věc zřejmě řešit až na diplomatické úrovni. Svoláme hraniční komisi, kterou zřídí belgické ministerstvo zahraničí spolu s tím francouzským a všichni se tu sejdeme a rozhodneme, kam ho umístit. A zatímco politici řeší spor diplomaticky, lidé se baví. Humor přece nezná hranic. Jestli belgičtí farmáři posunou hranici každých 202 let o 2 metry, za 22 milionů let nám seberou Paříž. Do zbraně. Belgie podniká invazi. Jsou lidé, kteří překračují hranice. Jiní je prostě posunou. Anna Kadavá, CNN Prima News.